tlaču otevřete, nechal jsem klobuček u děvčete, tlaču otevřete. Nechal jsem klobuček u děvčete, jich čas spalo, já taky spal. Někdo mě klobuček z hlavěnky vzal, jich čas spalo, já taky spal. Někdo mě klobuček z hlavěnky vzal. Zvolchni do toho pořádně. Co se to tu děje, kurňa, tolik lidí, tolik řetů, krve všude máme, má hodně práce, málo času, nezdržuj. Co chceš? Já nezdržuj, co? Podívej se, no, podívej se na mé zakrvené ruce. Ježiš, a co jste řekl, někoho jste zabili, nebo co? Už jedno prase tam leží. A který? Ani se neptej, ani se neptej, nechtěj vidět, jak se jmenovalo. Dobrý, no, tož. Já nevím, tož si tady podívej se, kolik je tu lidí, no, podívej se, kolik je tady lidí. Já jsem si došel prokazí. Tolik masa nebu. Nemáme. Si už můžeme vyrazit do Prahy na hrad za Libuši. Včera dorazil posiel, trochu jsem mu upravil slivovicu, tož nevím, kde je včíl, ale že v Praze je pohroma, no, tož. Teta už opustila svůj tetín, valí se na Prahu aj s družinou. Tož já nevím, co mi tady teda? No já nevím, já se zeptám Kazy, jo? Uvidíme, ale víš co, máme střeva plný, prostě džber střev a děláme. Tož třeba vyhodíme, maso necháme, co? To si ještě rozmyslíme, já se jdu podívat, jo? Na malém vršíčku stojí pěkná chalupečka. V Moravanech na malém vršíčku stojí pěkná chalupečka. Mám tam holku roztomilou, je to moje Kazy Evička. Dělají si, co chcou, no! Zdraně, rozbitom! A to je moje, to nemožu! Co je s váma? Postavil znovu, to se rozbiju! Tak dones dynamit, docelíme to auto! Mikrofon zde! Tož prý musím zatlouct ještě jednu a pořádně. Ergo tož tluču, tluču otevřete, nechal jsem klobůček u děvčete, tluču, tluču otevřete, nechal jsem klobůček u děvčete, i včas spalo, já taky spal. Spal. Někdo mě klobouček z hlavěnky vzal. Dej se ten mikrofon, můj starý šmůr, visí tam v komůrce na dřevíčku. Nevzal můj stárečku. Visí tam v komůrce na dřevíčku. Oh,
zabitého někdo, dám 1000 korun. Abys. Ne? Jaká krasavica! Nechceš mě? A koho chceš? Nechci, já chci Edičku. Kalouska nechceš? Koho už vůbec ne! Já se podívám. Ježkovi zraky, tady je lidi. No teďka jsem strach neměla. Strému už vůbec ne. Už je to tady. Holky, já do Prahy nepojedu. Kdyby hajný tance viděl, on by nám dal pokutu. Pokuta je nepříjemná, když je větší než dolar. Kdyby hajný tance viděl, on by nám ho zpěcal. Pokuta je nepříjemná, když je větší než dolar. Kdyby hajný tance viděl, on by nám ho zpěcal. Tam už jsem byla takovou dobu, mě se líbí tady, přece na tu Libuši, no, to se na to vybodne, nikam nepůjde. Tady jsi, kdo to řek? Milota! Přistup, nástup! Ty si toho taky nechtej, jo? Tak, a jedeme dál, co má v textu. No, vidíš to, teď jsem se ztratila úplně. My tady máme hory na Kameňáku, tolika lidí, všichni nemocní, potřebují jíst, pít, zpívat, veselou náladu. Já tady na to mám zbor. Tak se na to myslím na ten tak. To je dobře. Aso, na Prahu nejeden, zůstaneme na Kameňáku, když jsou to hody. Ale až bude defenestrace, doufám, že tam bude všetci. Kdo ne, ať nezvíhá ruku. Výborně, výborně. Tak to ví, že, to ví, že ano. Najde se tady určitě dost rozumných lidí, co se k nám přidají. A teď už dost řečí. Děvčata, rozneseme tady našim blízkým trochu lekvaru, kapku místního léčivého moku. Jura nedostane, jenom dvakrát. No a všem přejeme dobrou náladu a ať se tady dobře bavíte. A zaspívejme si trochu pražský písniček, když do té Prahy nejede, jo? Ať to máme tady z jedné ruky. Na tom pražský mostě konvalinka roste, žádnej tam nezalejma. Ona se mě zazelená, já jí trhat můžu.
Dobrý chleba se sádlem, co? Žádná klobáska, to ti stačí, co? To je lepší jak klobáska. A na prv maštění krku. Zdraví nás, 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 zdraví nás,